Tak jo, jsem tu. Tentokrát jsme v Černorusi. Ve starém soboru. Já jsem opět CDFkař. A mít si mi moc nevoněj. A ukážeme si to UAVčko. Takže tady dáme USMC letectvo, protože CDFka UAVčko nemají. MQ9 ve vzduchu. Tady dáme modul. Bezpilotní letoun. A tady dáme, ne, to ne. Tady dáme vojenské budovy. Terminál bezpilotních letadel, CDF. Tak. Teď to my si musíme synchronizovat tohle s tímhle. Tohle s tímhle, tohle s tímhle. A tohle s tímhle. Prostě v tom to letadlo, ten modul i to odkud se to ovládá, musí být všechno synchronizovaný. Takže namátal jsem. A ten hráč, který to může aktivovat, musí být synchronizovaný s tím ovládacím panelem. Že já doufám, že mi to bude fungovat, protože já to vždycky poseru nějak, protože zapomenu, jak se to dělá. A když se to stane, tak nevadí, tak předělám. No, tady je centrum toho. A něco jsem asi posral, protože mi to nefunguje. Že by... Chce být s tímhle? Víme. Ano, tady. Bezpilotní letoun. Tady máme bezpilotní letoun. Tady se trochu snížíme, jas. Bohužel je to vidět jenom odsaď. Jakoby takhle z kabiny. Spíš se to hodí na průzkum, protože na střílení. Jak s tím střílet, to si možná ukážeme potom, protože s tím by bude muset pomoct Ondrásy. Takže tady dáme, klikneme sem a to letadlo bude lítat kolem starého soboru. Všem občas může být ta kamera trochu krkolomná, protože nevíte, jak se natáčí, jinak má 8 raket Hellfire. Jo, právě tlačítkem se to vystupuje, že když tady dám třeba... No a vložit značku, dáte B. A ono tady vloží značku od UAVčka. No, takže si to vylezem. To s tobou UAV. Takže ještě se zopakujeme, jak to má být zapojený. Takže ten modul musí být synchronizovaný s tím UAVčkem a s terminálem. Terminál musí být synchronizovaný s UAVčkem a s modulem. A hráč musí být synchronizovaný k tomu modulu. A umělá inteligence to používat neumí, takže to umí používat zatím jenom lidský hráči. Takže to smažem. Další užitečný, dost užitečný modul je zde ambient civilisté a civilní vozidla. To, co to dělá? Civilní vozidla, to náhodně spawnuje civilní vozidla okolo různých budov, prakticky po celém Černorusu, ale mi tam musí ale někdo bejt, myslím. No a lidé, to dělá to, že prostě se tam objevují lidé, že vycházejí z domu, zacházejí do domu, jen tak tam se tam probíhají, třeba nějaký babičky tam chodí a tak dál. No, vidíte, tady třeba to spavnul tenhle stan, ten. Ovšem, má to i své chyby, že to třeba spavne. Auto. Třeba moc blízko. Jako tady ten Ural. A pojedeme se konou do města, abyste věděli, co dělají ty lidi. Tamhle jsou zrovna človíčkové, tak vstoupíme.
No, on tady je, tak ahoj. Čau. Kde to jsme? Akorát on zrovna... Jaká je předpověď? Nechce mluvit. Jinak tamhle jsou další autička. Stává se, že prostě ten člověk se sebere, nastoupí do auta, pojede do jiné vesnice, nebo je můžete slyšet mezi sebou mluvit, jelikož to jsou černorusové, ale z Češi, tak jim budete i rozumět. Horší je to třeba v Pákistánu, že jo, tak tam tomu asi moc rozumět nebudete, pokud to neumíte. Pákistánsky, neboli to jejich tou matilkou. Kde to jsme? Starý sobor. No, to asi ten ví, že jsme ve starém soboru. Jaká je předpověď? No, asi to vydrží. Tak dík. No a... To je asi všechno pro tohle ten modul. Akorát tady... Ještě kam jde. Když tak zrychlovat čas se dá pomocí kláves plus a minus mezi backspacem a tou nulou, kde se píše krát jako dlouhý E. A furt čekám, až zaleze do nějakého baráku. To je jedno, tady vezmu škodovku. Já jsem to chtěl udělat trochu. No to je jedno, tak jdem se kouknout na další modul. Tak, další modul, celkem užitečný. Taky ve většinou v bojových misích, pokud ještě nevíte, jak udělat spawn. Spíš jakoby respawn, takže první pomoc, tady tohle a tohle. Potřebujete všechny tři moduly. Musí být spolu synchronizovaný všechny. To jsme doufám. A všechny musí být synchronizovaný k to človíčkovi. Takže takhle. Snad to funguje. Tak jo, tady tu část jsem musel ustřihnout trochu. Zamlouvám, takže... Zastavit pavu! A on se začne takhle kymácet. V tom. Ale můžeme ho táhnout. Přitom ještě úplně úžasně střílet do země. Tak, přestaneme táhnout. Můžeme ho i níst. Jak to, že to nejde? A to je jedno. A když mu dáme první pomoc, tak se stane. Buď to se mu ho podaří oživit, nebo ne. Je možný obojí, pokud v tomhle stavu byl už dost dlouho. Tak, tu něco stalo. A čevíček se nám probral. Zase kouká a je bojeschopný. No, když tady dáme... Tady dáme třeba... Jo, zdravotník. Tady dáme kapitána. Jsou ve skupině a teď nevím, kde to bude. Neskrývejte! Jo, tenhle. Tak, snad velitel řekne tady zdravotníkovi a on ho půjde ošetřit, takže to nemusíte pokaždý dělat sami. Ahoj. Čau. Nevšimli jste si něčeho podezřelého? Viděl jsem pár západních muži poblíž. Právě před chvílí. To je hustý. Takhle se to dá dát i k nepřátelským těm. Zastavit pavu! Koukám, že to funguje u všech.
A zdravotník zase běží a vylečí ho. Jelikož je to zdravotník, tak ho vylečí úplně. Takže nebude mít zakrvácený ruce ani. Tak, to by bylo asi všechno pro moduly. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, napište do komentářů, já se na ně pokusím odpovědět. A kdybyste se chtěli zeptat, jak se co dělá, tak jestli to budu vědět, tak vám to ukážu, jestli to nebudu vědět, tak vám tam napíšu, že to nevím. Doporučuji stáhnout si nějaký manuál k editoru. Ty se to hodně obsáhlý, třeba jeden má 150 stran. Jo, v PDFku, je to v angličtině, ale můžete se tam cokoliv přeučit. Všechno nemusíte pochopit, stejně jako já, prostě to by... Buď toto vykoumám sám, nebo se kouknu na YouTube, na nějaký tutoriál, jak se to dělá. Takže tohle z toho bude asi všechno, tak se mějte a po příštího videa, ať už to bude tutoriál nebo armáda. První, zastavit babu! První, trefil s vlastní! No, to se teď stalo, že jsem ještě nepostřílel. Všem. Medic se z toho asi dostal sám. Zastavit babu! Ty, hajzle, a střelil mě. Koukám, že to asi nemusí být synchronizovaný k nějaký jednotce. Nebo asi musí, on to byl synchronizovaný ke mně. No, to je pro tuto ukázku asi všechno.